Takže čus bus, autobus lidi, tady je Liker a já vás vítám u mojeho dalšího videa, neboli bych měl spíš říct čus bus, autobus. A jak jste si už mohli všimnout, tak mě slyšíte. Koupil jsem si teda nějaký ten mikrák, jak jsem to nastavil. Když tak se omlouvám, jestli je to horší kvalita, protože já jsem jako fakt odborník na tohle. To byl vtip, já ani... No, nedokážu to ještě moc dobře nastavit. Ale to je teď jedno, já jsem hlavně rád, že mě slyšíte. Tak. Jsem teda na serveru Game Team. IP dám asi do popisku, takže IP bude v popisku. Teď jsem tady na Skywars. Je tady hodně dobré Skywars. Tady jsou různé mapy. Jestli máte Varez Minecraft, tak to vůbec nevadí, protože se tady můžete připojit. Je to i pro varezáky. A hlavně pro varezáky, já už ani neumím mluvit. Pro varezáky je to hodně výhodné, protože tady jsou jak kdyby minihry z Mineplexu. Třeba Turf Wars, Dragons, takže různé takové minihry, takže ty si tady můžou varezáci klidně zahrát, dají normálně ti, co mají originál. A je to hodně dobrý server a i mají tady všechny minihry hodně dobré. No nic, a už jdeme na to teda. Teď jsem prokecal skoro 2 minuty. Tady jsou různé kity. Aha, už nám to začalo, tak jsem vám nic neukázal. Jo, 6 Ender Pearl, to se nám bude hodně hodit. Tak. A šup. Tak, zabil jsem ho. Jo. Ne. Z půl srdíčka. Ty vogu, já jsem ho zabil, když jsem měl půl srdíčka. Tak tomuhle se říká Minecraft skills. Ne, kecám, tyjo. To byla náhoda, tyjo. Dobře, já. Náhoda. Jsme tady už poslední 2, tak super. Jak mám vyhrát nad sponzorem, tyjo. Ten si tady může dávat kity zadarmo, se mi zdá. Nebo určitě nějaké dobré výhody, tak... On spadl. Jo. Takže... Tady jsem teďka něco pokakal, no to je jedno. Takže jsem vyhrál, jo, super, jsem šíleně rád. No, sice jsem to podle mě neměl vyhrát, on skočil, ale tak. To už je jeho vina, mám body. A... jdeme zase do další arény. Tak. Takže bojovník, tohle je stavitel, to je lukostřelec, to je pyro, to je rytíř. Ježiš, já vám to nikdy nedokážu ukázat, protože vždycky se připojím, tak to hned začne. Super, tyjo. Tak se tady... Jo, dám si ho krásně, dobře. Jsem viděl, že se ke mně chce připojit, tak... Připojit, ty vogo, co to melu. Že se ke mně chce teleportnout enderpearlou, tak... Ale ve středu. Jo, a chci říct, že tady je plus hráč, kde se můžeš objevit, jak kdyby spawnout tady ve středu. Což je podle mě hodně dobré. Já jdu po něm. Nemám sice nic moc věcí. Já ho zabiju. On se teleportuje někam jinam, tyjo. Já bych zabíjel, tyjo. Jo, počkej, tady byl meč. Dobrý. Krásně. Jo, já bych ho chtěl tak zabít. Ne. Chce to enderpearl. Aha, to je kuliš. Tak. Ne, on má...
jsem ho zhodil. Dobře, dobře, už 2 kily, se to rozjíždí. Se to rozjíždí. Jo, ne. On mě tady, tyjo, zabíjí lukem, tyjo. Dobře on. Se nějak nahoru, se nějak postavím tady bloky. To ne... Aha, on si ke mně staví. Jo! Tak jo. Další výhra, tyjo, to se musím dneska pochválit. Tak, tohle už je další výhra, což je fakt super. Jsem rád, že se mi teďka daří, když zrovna natáčím. Ty by tady byly faily, tyjo. Že spadnu z ostrova. Tak já nevím, já už si asi další arénu už asi dávat nebudu. Myslím, že tohle krásně stačilo. Jestli chcete delší díly, tak mi to napište do komentářů. Mě to jako vůbec nebude vadit, akorát, že já mám spíš rád takové, když udělám, já se rád dívám na další videa, ale mám rád, když já sám natáčím krátké videa, to nechápu, no, to je jedno. Tak já už se loučím a jestli chcete takové videa dál, tak napište do komentářů a jestli chcete delší videa, tak ještě napište do komentářů. Tak jo, já už se loučím a